V tomto videu můžete pochopit, jak můžete uspořádat nástroje, povolit nebo zakázat určitý nástroj a jak rychle přejít na nástroj bez přetahování. Klepněte na ikonu dvojitých šipek. Vyberte nástroj. Nyní jej přetáhněte na požadovanou pozici. Po dokončení přeskupení klepněte na šipku a uložte změny. Nyní byste měli vidět sadu nástrojů pro senzory jako první nástroj. Můžete také zakázat konkrétní nástroj klepnutím na tuto ikonu. Nástroje se zdravotním postižením jsou zobrazeny v dolní části v samostatné části. Pokuste se aktivovat nástroj počasí. Chcete-li povolit nástroj pro počasí, klepněte na tuto ikonu. Nyní nástroj pro počasí je v povolených nástrojích. Můžete přímo přejít na konkrétní nástroj kliknutím na ikonu oka, které se zobrazí na levé straně tohoto nástroje. Dovolte to zkusit. Klikněte na ikonu oka indexu kvality ovzduší. Nyní jsme přímo přišli k nástroji, aniž bychom museli přemysťovat nástroje. Díky za sledování.